Nous on te donne pour ça. Attaquez. Comme des sous, tu vois, tu as besoin. C'est parce qu'il y a un peu de mal. T'as un museau terroriste, Aïd, tu vois, et un rochette cabelle, il devait arriver à ta place. Mais tu me donnes comme un malice. Přidal jsem se k demonstrantům. Jenže jsem ty plivance a urážky nezvládal. Věděl jsem, že přijde reakce. Chtěl jsem bojovat. A tenkrát jsem nejspíš poznal Malcolma. Asi mu došlo, že toho mám fakt dost a vrhnu se do toho po hlavě.